Takže združte lidi, zdraví vás opět Czech Bad Boy u dalšího hardcore dílu. Je to už díl druhý a přesně tady jsme minule skončili. Takže se, můžeme se vydat opět znova na hardcore dílu. A ten. Aha. Zemřel na školně dojem. Čekáme. Tebe ještě zabiju. Lagi. Tak, berem uhlí. Forujem! Rychle, forujem uhlí! Berem všechno! Rychle! Teď more smetana. Musím mluvit, že jsem použil teďka hlášku jednoho týpka na YouTube. No, mohl bych taky použít Big More, že no, taky bych použil hlášku jiného týpka, než jsem já. Takže teďka se nám tam pálí železo. A bych vlastně mohl doplnit, co já dělám. Já jsem debil. Když si nazbírá nějaké semínka, uděláme takovou jednoduchou farmu. Protože jídlo určitě budeme potřebovat, takže si budeme dělat farmu. Ano, máme jedno. Slyším zomba, ale nevidíme. Mi to je vlastně uprdele. Takže semínka, padajte. Potřebuji vás hodně. Jsem vás teprve tak málo. Potřebuji vás hodně. Ty vole, došel mi krumpáč. Takže si berem opět náš zásobník. Já jsem vždycky krumpáč, nevypovíc. Tak. Nevím, jestli jste mi radili o to, že já přetáčím díly, takže tento díl může být pro mě je to hned po tom dílu, který jsem natočil, a pro vás to může být týden. A tak. Doufám, že se vám ten předchozí díl líbil a doufám, že se vám bude líbit i tento. Tento už možná nebude mít 20 minut, ten možná 15. A večer se opět vydáme na výpravu. A nebo si uděláme farmu. Sakra. Já bych možná asi udělal tohle, nevím. No, anebo. Takže tu jsem zpět, omluvte mě za tento menší střih. Prostě musel jsem jí ještě něco udělat, mamka mi zavolala, ale teď už k věci, teď už zase tak manitosti. Chceme si udělat menší farmu, že? Takže... lady. Nainstaloval jsem si mezi tím Optifine, aby to šlo vlastně, aby se to tolik nelagovalo. Teď se to ještě trochu laguje, ale já to dám ještě na short render, už je to lepší.
Tak. Máme kyblík s vodou. A si jdu udělat takovou provizorní farmičku. Asi si to taky zakopeme tady. Jinak asi budeme mít nového člena s Izim. Přijde k nám nějaký Lukáš. Ho zná Izzy, ne já, takže promiň, jestli jsem ti nějak urazil, Lukáši, ale tak budu ti říkat Lukáš. Ještě to není oficiální, že budeš s náma natáčet, ale asi nejspíš jo. To jsem moc nevychytal. A jenom si můžu vzít. To bylo. Tak to vykopem tu. Kutáme, opět se kutáme. Večer se opět asi vydáme do dolů. A tu jsem se napojil na naše schodky dolů, takže já budu muset zastavit a uděláme někde jinde. To zatím bude stačit, když tady vlastně bude voda. Takže tak to musí být, hop. Tady bude voda. Kolem toho tady tak hlína, takže to bude dobré. Nebude to takové provizorní, jednoduché. A jinak zkoušel jsem opravit problémy, že mě nejde moc slyšet, doufám, že už mě teďka slyšíte lépe. Šum tam myslím pořád je, nejsem si jistý, nejde to prostě jak dát pryč. Zkoušel jsem, vzal jsem si sluchátka, ale stejně to nepomohlo a řekl bych, že mám celkem nahlas zvuky. Ale doufám, že mě už teďka lépe slyšíte a jde mi lépe rozumět. No, mi šlo hlavně o to. Tak, je to asi hodně malé, že? Ale tak my nemáme moc semínek ještě. Ani kouz nemáme. Asi tady zatím dám vodu. Tady. To mě celkem štve tady teď. Hop. Vem to. Konečně. Tak. To můžu jít zasazovat. Projdi. Jo, máme vlastně strom, takže tu mám dvě, přesně. Teď si tady jenom udělám hou, nebo motičku. A musím udělat toto. 7, 8, 9. Tady 9. A zasadíme. Hop. A máme zasazené. To asi hodím. Proč, aby to lépe rostlo? Takhle. Hop. A zastavím. Aby se mi tu nedostal žádný zombík. Tak aspoň do toho můžeme vidět. Tak. To už jsme měli zatím hotové. Tady naše česta. Uhlí mám nakutáno. Dřeva už nám malo dochází. Tak jdeme zasadit pár dalších saplingů a začíná být večer. A dneska mám v plánu večer se vydat do jeskyně, ale chybí mi helma a chestplate, tak se uděláme z ironu. Tak. Budu